Tak koukněte. První letošní přírůstek. Dali si na čas, ale je to tady. Je tady krásná nová holčina. Helej. Strašnou radost vnímám, je krásná. Celá po tátovi. Celá po tátovi. Ne, už jde maminka za tebou, neboj. No jo. To je lásky, co? Zamečí, přiběhne. Tak to má bejt. No bezva. Tak a já teď se seberu. Dojdu pro platanku. A uvidíme, co bude dělat, jak se bude tvářit nový přírůstek. Platanka už stojí za dveřma. A pouštím ji tam. A jdeme. Dobří. Tak a zklamala. Jarnouko žádlu. Nejde, už si toho všímla. A jí to moc dlouho netrvalo. Očuchat. Seznámit se s novým. Tak co, kdo to tady je? Tam za ním nemůžeš, viď? Nemůžeš tam, no jo. Tam se nevejdeš, patanko. A seznámit se musíme, to zase jo, viď? Když ono vyběhne, nebojí se nic. No jo. Tak, vydala se na průzkum, viď? A volá maminku. Mami, kde jsi? Mami. Kde jsi, mami? Tamhle baští s ostatníma, vidíš? Jo. Ti dám, že ne, ty. No. Jo. Mě to tady očuchej, no. Kde je ta máma? Kde je? Tam nebude, tam ne. Pojď se pojď, maminka. Tam jí hledáš. To hledáš špatně. Podívej se, tamhle bude, dole. Kde je ta maminka? Tady je. Tam je maminka, viď? No jo. A co táta? Kde je táta? Tamhle je táta, podívej se na to. Všichni si tě musí očuchat, viď? Všichni, no jo. Tak dneska druhý den na světě a už nám to skáče. Už zkoušíme nohy. Tak a taky cecíček na bumbát, to je jasný. Tak. Když jsme udělali takovýhle skok, tak musíme doplnit energii. Mami, neutíkej, mami. Kam jdeš? Pojď ti nech mamku. Nech jí bejt. No jo, táta nasává. Musí nasávat, viď? Aby věděl. No jo. Jen to pěkně zkontroluj, taťko. Tak.
skákej, skákej, pořádně skákej. Ukaž, co ty nožičky umí. To je ono. Také to dělají ty nožičky. Takhle skáčou. Je nám jeden den a podívej se, co ty nohy už umí. No. Co už umějí ty nožičky? Tatínek, mamku, nech jí. Ona stejně nebude chtít teď. Až na podzim zase. No. Až na podzim bude chtít. Tak jen to zkontroluji všechno. Tak. Tati. No jo. Tak mami, kam tě ten táta odváděl? Co? Pojď za mnou, půjdeme na procházku. Tati, nech mě najíst. To je hrozný. Mám hlad, viď? Hele ten kopec, hele ten kopec, no teda. Bobši, bobši, bobši. Jak se tam leze k tej tetě? Jak? To je vejška, co s tím budeš dělat, viď? A už jsem tam, už se mi to povedlo. Nazdár. Teta je hodně rohatá, víš? Na to pozor. Tak kudy to půjde? Kudy to půjde ven? Přes tetu? Rohatou? Pozor na ní. Pozor, je veliká. No teda, to byl skok. To byl skok. Oni za mnou běží. Hele. No, i to malinkatý, ta holka malá, ale už musí běhat. Tak. Tak. Vyprázdnit se taky. Jasný, táta to zkontroluje. No jo, patanka taky. Jasný. Takže, vypínáme kameru, protože patanka začíná být trošičku dotěrná. A já taky musím, ona už má takových 350 kg, takže musíme dávat bacha, aby nám neublížila. Hlavně mě, protože ona, jak se chce mazlit pořád, tak nedokáže si slunat, že má velkou sílu. No. Ona je mírná, ona někomu neublíží, ale díky té svojí váze je nebezpečná. Takže bejt patance, nebo aby byla ze zadu, v mých zádech, tak to je nebezpečný. To jako není nic dobrýho. Tak, ona by nechtěla ublížit, ale musí člověk mít tomuhle zvířátku respekt, protože je to tak, že je velká a silná. Pozor, pozor. Maminko, zachraň mě, zachraň. Tak a vidíte, teď po mě skočila. Teď na mě naběhla.
Ty, to se nedělá. Já už jsem jí měl na zádech, no. To je hrozný, tohleto. Je to velký zvíře, bacha na něj. Máme se rádi, ale všeho moc škodí, viď? No jo, já vím, že za to nemůžeš ty. Jedna, tak pojď, pomazlíme. Takhle pomazlíme, viď? No jo. Tak a už to bude dobrý, co? Už to bude dobrý. No jo. A nesmíme skákat. No jo. Tak. A podívej se, teď nám utekla támhle. Malá slečna až nahoru, teď podívej se, hele. Ona zjištěla fakt, že jí ty nožičky slouží. Oni jsou na běhání, na skákání. No hele. Mami, koukej, co s těma umím. Hele, hop. Hopla. Tak. No jo. Koukněte, jak jsme na procházce. Malej je jeden den. A jak už se snaží, jak se opičí po mámě a hledá něco k žrádlu. Máma ta hledá žaludy, my jsme tady na žaludech. Holčička malá bere do tlamičky cokoliv, co najde. Předtím to byl list, suchá tráva. Snaží se od prvního dne, nebo vlastně teď už je 1,5 dne. Odrbat, jasně, se musí. Tak a kde pak je ta máma? Kde je? Támhle je. Je to ona, viď? Asi k ní čuchne a zjistí, že to je ona. Kouká, co tam ta máma sbírá. Jsou tam ještě žaludy. Mlíčko bude lepší. To je jistota, mlíčko. Ňam. Něco mi tam nech. Nenecháš? Kam se podělo vemínko? Kde je to mlíčko? Uteklo? Tam je. Jen ho chytit ten dudlíček. Tak, už tam je. Ňam, viď? Posledně je 3. den. Víte, jak se nám ochladilo? I ten mrňousek ví, že v boudě bude přece jenom teplejš. Tak se jde schovat. Viď, nazdár. Už jsou ti 3 dny. Je vidět, jsou to savci, takže i toto počasí vydrží. Je úžasný, že se vlastně ty kůzlata rodí takhle už jakoby připravený na tohleto počasí, jo. Krásně osestěný, pohyblivý. Většina savců samozřejmě někde leží v nějakým hnízdečku nebo nějakým prostě někde kočky, psi. Jo, a ten ty
kopytníci, nebo jak je mám nazvat, tak ty už jsou na to takhle vybavený, jaké připravený, no. Samozřejmě vysoká, srnčí a jeleni a daňci, to se rodí v létě. Kozy, ty to mají prostě teď takhle, no. Takže vidíte i to počasí, že i seno vítr vyhazuje z jeslí. Takže to bude asi konec zatáčením tohoto kůzete. Jinak samozřejmě, kdybyste někdo měli zájem, tak za 2 měsíce bude k odběru. Za 2, 2,5 měsíce. Když někdo bude chtít tu krásnou slečnu, tak si mi může napsat a bude jeho, viď? No jo. Půjdeš do světa, tady už je vás hodně. Tady je vás hodně. Jo, je šikovná, vitální, to vidíte. Tak jo. Takže se mějte, já se utěším u dalšího videa.